Včelařským areálem Ambrožíků v Zámeckém dvoře zněli v sobotu 11. září 2021 po celé odpoledne country melodie. Kapela pěti hudebníků Servant, z toho i s jednou zpěvačkou, tady hrála pro zábavu a potěšení několika desítkám návštěvníků, kteří se přišli rozloučit se včelařskou sezónou. Jak vedoucí kroužku Ambrožíků Jiří Vavřík prohlásil, zamykání úlu je neklamnou známkou závěru sezóny, která nebyla v letošním roce sice až tak úspěšná, přesto se vydařila. Necelá stovka návštěvníků se dobře bavila, poslouchala, případně si notovala s kapelou a přitom také úspěšně konzumovala. U stánku s občerstvením bylo stále plno a kromě medoviny a běžného jídla a pití se tady dal koupit ve sklenicích rovněž med, který byl mimochodem hlavní cenou slosovatelných vstupenek. Kdo chtěl, mohl si areál prohlédnout. Vedle některých dospělých se to týkalo zejména těch nejmenších, jejich zájem byl obrovský. Zvláště nastrojení mladí včelaři si přišli na své, se zájmem pozorovali, jak žijí včelky. K tomu všemu hezké počasí, sluníčko a teplo, příjemné melodie, dostatek občerstvení a ve výsledku pěkné sobotní odpoledne.